Ještě ne? Já už se nepojdu. Tak tady už to musíme normálně kam dělat na kde jsou si lety pro, aby jsme dostali to auto. Tak to jo. Rychle, jo? Jo. Ty vole, to je jo, bez pánky, když se ty se naši, jo, já si ho uvidím. Tebe to nástej. Doufám, že tohle mě pojde bez palky, to příběh, ale to je tady ležet. Tak to už dostal šmika. Mohlo jít, si myslím. A se dokážu koukat všude. Protože ono je to jako plný výhoda, že jo? Trojko. Jen teď lehko byly jeliny a vyzávo. Co tady? Jo jo. Abych mi uvedl, co mi to robil. Chci si závod mi spamoval invite do Fortniteu. Tak ale ty sakramentský vybrýdu až, které mě mám týč. Hned jsem tady. Ok. Když se úplně, když se kouká po mě dozadu a úplně vidí tu výstupu. Hned jsem tady. Jo.
já potom pak zapnu taky tu turisma, jo?